Jak na krásu. No tak která žena by to neznala, že se ráno probudí a ejhle, pupínek na obličeji, zvlášť když je ten den třeba hodně důležitý, tak takový jeden malinký pupínek nás dokáže pěkně rozhodit. Co pak s tím se dá jít třeba na pohovor do práce nebo na první rande? Těžko. Jak tedy pečovat o takovou pleť a co je vlastně akné, to nám poví kosmetička Lucie. Akné řadíme do onemocnění mazových žláz. Na vzniku akné se podílí mnoho příčin, jako je například dědičnost, hormonální aktivita, stres a tak dále. V největší míře se vyskytuje ve věku 14 až 19 roků, výjimkou ale není akné u dospělých. Jako kosmetička mám zkušenosti, že při péči o akné je velmi účinná dermokosmetika od firmy Sincare. Je ale důležité podotknout, že péče o akné ve studiu má velký význam pouze v případě, že klientka spolupracuje. To znamená, nechá si poradit s volbou vhodných přípravků do domácí péče o pleť a dále je nutné pravidelně navštěvovat studio. Pokud se na pleti vyskytují výsevy ve větší míře, je vhodné, aby kosmetička odeslala klientku k lékaři, který se zabývá léčbou akné. Pleť po léčbě akné lze zjemnit aplikací chemického peelingu. V kosmetickém studiu je dnes už možné řešit i atrofické jízvy po akné metodou piercing dermarollerové mezoterapie. Častým problémem při nesprávné léčbě akné je, že dívky si pořizují přípravky, které jim doporučí kamarádka, která má rovněž problematickou pleť, ale skutečnost je taková, že není akné jako akné a tuto záležitost je nutné řešit individuálně. Tak my moc děkujeme Lucii za dobré rady, vezmeme si je k srdci. Já už se teda těším na zítra, protože touhle dobou si právě zítra povíme, jakou kosmetiku používat, abychom své pleti neuškodili, ale naopak pomohli. Pořad vznikl ve spolupráci s kosmetickým studiem Lucie Urbánkové v Třebíči a Moravských Budějovicích. Dotyk medicíny v kosmetické péči. www.lucieurbánková.com